Na Kiket fóru někdo řešil simulaci usměrňovače, páč mu vyskakovala stále chybová hláška, která svědčí o nefunkčnosti modelu. Bylo mu odpovězeno tímto člověkem, který bude později ještě hrát roli, že defaultní simulační modely v Kikedu jsou v některých případech příliš strohé na to, aby simulace proběhla v pořádku. Takže potřebuje propracovanější model diody. OK, ale kde ho sehnat? Jedna z možností, jak se dostat rovnou k balíčku základních komponent, je jít přímo na stránky ngSpice. Jít do sekce Tutorials, pokračovat přes odkaz Device Model a stáhneme si tento balíček s názvem Basic Model. Tady máme teda složku, kde je hned několik podsložek s různými komponenty. Otevřeme si diody a podle názvu datasheetu je tohle usměrňovací dioda, spínací dioda, Schottkyho dioda a my si dneska budeme hrát z tohle, což je zenerka, abychom si mohli ukázat další funkce v Kiket simulacích. Vytvoříme si primitivní stabilizátor se zenerovou diodou, tak první vložíme zenerovou diodu. Ta naše konkrétní měla typ BZX, tak vložíme si tuhle. My budeme mít typ BZX15, což značí, že zenerovo napětí bude 15 V, takže budeme mít stabilizátor na 15 V. Dáme zdroj, vyfiltrujeme si Spice model knihovnu, dáme stejnosměrný zdroj, ten je VDC, plusko dáme nahoru, tak aby zenerka byla v závěrném směru. A napětí zdroje zatím necháme na jedničce, protože to budeme nastavovat trochu jinak. Schéma je ready, teďka musíme udělat ready zenerku, protože ta nemá simulační model. Když otevřu vlastnosti, dám simulační model, tak tady je prázdno. Chceme vložit simulační model ze složky, tak klikneme na symbol složky, otevřeme si tu naši staženou složku Basic Models a vložíme tam model BZX C15. Otevřít. Teď ještě musíme vybrat konkrétní model, někdy jich tu bývá víc, my tu máme jenom jeden, BZX84C15, OK. Vidím, že parametry se mi vyplnily a ještě jedna věc je přiřazení pinu. Tady vidím nějakou neshodu, tady je, jak má piny označený symbol a tady je, jak má piny označený model. A vidím, že se to neshoduje. Jednička se teda shoduje, ale na dvojce symbolu nemá být připojený nic, takže tohle dáme nepřipojený a na trojce bude katoda, dáme OK. A teď už je model vložený a připravený, takže dáme OK. Otevřeme okno simulací, dáme novou analýzu a použijeme analýzu DC. Tahle analýza nám umožňuje měnit různé proměnné, my chceme měnit napětí, tak zvolíme napětí. Budeme měnit napětí na zdroji V1 a budeme ho měnit od 1 V do 30 V s krokem 0,5 V. Necháme si, aby simulace ukládala napětí, proudy i výkony. Dáme OK. Otevře se nám graf. Na xové ose je proměnná, v našem případě napětí zdroje a na svislých osách je napětí, proud, případně výkon, podle toho, který ze signálu si zvolíme. Dáme vypočítat, simulace proběhla a teďka co máme očekávat. Navrhli jsme si stabilizátor napětí. Zenerka má 15 V, takže ten náš stabilizátor by měl stabilizovat výstupní napětí Vout na 15 V. Tak si otevřeme Vout a vidíme, že tomu opravdu tak je. Tedy dokud napětí zdroje nepřesáhne 15 V, tak se nic speciálního neděje, ale jak se dostáváme na těch 15 V, tak zenerka otevře a udržuje napětí na 15 V. Tady vidím, že když mám napětí zdroje 26 V, tak na zenerce nebo to napětí Vout je 15,1 V. Můžeme se podívat, že zenerka funguje, když si dáme proud diodou D1 a vidíme, že dokud napětí na zdroji nepřesáhne 15 V, tak zenerkou teče nulový proud a tady se začíná otevírat a vidím, že dosahujeme proudu až minus 50 mA. Podíváme se ještě na výkon, protože limitem třeba téhle konkrétní diody, téhle konkrétní zenerky je maximální ztrátový výkon 250 mW. Otevřu si teda výkon na diodě a křivka se nám sice ukázala a nevidíme tady hodnoty, zase to bude asi nějaká chybka softwaru, stačí povypínat tyhle a už tady mám osu s hodnotami. Jedním z limitních parametrů zenerky je její ztrátový výkon. Konkrétně pro tenhle typ je to 250 mW a my dosahujeme hranice 250 mW při napětí zdroje 20 V. To znamená, že simulace sice
Počítá krásně dál, ale ve skutečnosti, kdybychom napětí zdroje přesáhli o 20 V, tak se dostaneme na ten limitní výkon 250 mW a zenerce by se to určitě nelíbilo. Takže při té konfiguraci, kterou máme, jsme schopni regulovat napětí teda pouze od 15 do 20 V. Kdybyste se chtěli ze simulací hrát, tak tady je nástroj na ladění, zvolím předřadný odpor a otevře se mi tu ladící menu. Zvýším hodnotu předřadného odporu třeba na 500 ohmů a najednou vidím, že při 20 V je ztrátový výkon v úvozovkách jenom 151 mW. Říkám v úvozovkách, protože tady mám sice hezký stabilizátor, ale my tady nemáme žádnou zátěž, takže ten stabilizátor jde na prázdno a pořád žere nějakých 151 mW, takže to není zrovna efektivní stabilizátor. A to je vše, co se týče téhle simulace. Teďka ještě malá kritika téhle analýzy a to je to, že my si nejsme schopni vůbec hrát s těma osama. Hlavně ta osa X, jediná proměnná, která tady může být, je proměnná toho zdroje. To je limitující v tom, že kdybych si tady mohl nastavit třeba napětí konkrétně na té zenerce, tak by to byl pěkný výukový nástroj, pomocí kterého bychom si mohli ukazovat voltampérové charakteristiky konkrétních součástek. A přesně tenhle problém, že jsem chtěl simulovat voltampérové charakteristiky diody, jsem řešil na Kiket Foru a ten uživatel, kterého jsem řešil na začátku videa, mi řekl, že v současné verzi Kiketu tahle možnost není. Naštěstí ten uživatel by měl být součástí vývojového týmu Kiketu, co řeší simulace, a tenhle problém by měl být přidaný na wishlistu, takže možná někdy v budoucnu bude možné pomocí simulací v Kiketu řešit třeba i voltampérové charakteristiky diody.